Krásný dobrý den, já zdravím fanoušky chotynského motokrosu, je pondělí, je týden po bagrování a přišel čas to srovnat, takže přijel Martin s Sukříkem, tak jdeme zapřáhnout a podíváme se na to, jak to bude rovnat a jak to bude vypadat. Máme dneska v plánu i to trošku najet, přijede nám to najet aktuální mistr České republiky v motokrosu 125 Marek Novák i se svým trenérem Honzou Vondráškem. Takže určitě bude na co koukat, takže jdeme rovnat a koukneme na to. Zatím. Táta? Myslíte, jak to říct? Hop. Hop. To by si zapadne. Aha. Myslíš? No, uvidíme, co to udělá. Tak, na trati se maká, já mám velkou radost, protože po prvních kolech to vůbec nevypadalo hezky. Ale čím víckrát to projíždí tím traktorem a s tím rovnadlem, tak to je hezčí a začíná to dělat opravdu nádherný povrch. Takže věřím, že fakt tahle sezóna bude úplně luxusní a že se nám to tady všem bude líbit. Tak čekáme na Máru, až dorazí, až se to dorovná a půjdeme to hnedka vyzkoušet. Tak, kouknul jsem se i na další části trati teďka a vypadá to opravdu dobře. Tady za mnou se můžeme podívat, už přijíždí Mára. Takže za chvilku vyndám motorku, oblíkne se a mrkneme na to a počkáme si, co nám k tomu poví.
Tak, Mára už nám jede. Jezdil teďka nějakou slabší půl hodinku, tak se ho zeptáme, jak se mu ta trať líbí se změnama na rok 2025. Čau Máro, já tě vítám tady u nás v Chotyni. Čau. Řekni mi prosím tě, jak se ti líbí změněná trať pro rok 2025, co na to říkáš? Jo, jak je to super, udělal to úplně jiný rytmus, líbí se mi to a přejďte zatrénovat. A co bys třeba poradil mladým klukům, kteří třeba začínají jezdit a chtěli by přijet sem k nám do Chotyně? Mají se toho bát nebo mají být úplně v klídečku, že trať je na pohodu? Ne, tak určitě přejďte, je to udělaný bezpečně a hezky si zatrénujete. Tak jo, děkuju Márovi za pár slov. Mára teďka říkal, že není vůbec unavený a že chce jezdit dál, tak jako proč ne, tak ať jezdí, že jo. A já tady mám na pár slovíček ještě jeho trenéra Honzu Vondráška, tak si popovídáme ještě s ním. Ahoj Honziku, já tě tady zdravím. Čau, čau, zdravím. Prosím tě, ty trénuješ Máru, loni jste udělali mistra republiky ve 125. Jak jsi to oslavil? Byla velká party, užil jsi to? Tak party byla menší už tam na závodech, ale nějak jsme to jako ve velkým úplně neslavili a snažíme se vlastně jako v tom pokračovat dál a soustředit se dál jako na to, aby se Mára zlepšoval. No. Jasný. Co vás tuhle sezónu 25 čeká s Márou? Máte nějaký v plánu velký závody? Velký závody máme v plánu letos odjet celý ten juniorský mistrák znova a ještě slovenský mistrák, takže toho bude dost takhle. Měli jsme nejdřív v plánu odjet nějaký závody ještě v zahraničí, možná se ještě něco povede, ale nakonec právě jako i skrz kolizi jako termínů se to nekoná. Ale jo, chtěl bych ho vidět jako jet i někde jinde než v Česku právě, aby jsme se trošku poměřili jako s tím okolním světem. No. Jasně, jasně. Hele, teď ho máme tady zrovna za náma. Co říkáš po zimě na jeho jízdní styl? Jo, tak snažíme se toho co nejvíc najezdit. Mára je šikovnej, jako na té motorce se umí hýbat hezky a teď je to toho co nejvíc najezdit a chytit na tom takovou tu jistotu a aby se na tom on jako cítil co nejlíp a šlo mu to potom. No. Jasný kluci, tak já vám přeju hodně štěstí do téhle sezóny. Doufám, že se tady ještě uvidíme. Mára teďka tady vyskočí za náma. Je to prostě letec. Takže jo, lidičky, mějte se hezky, máme dneska srovnáno, připraveno, v neděli budeme otvírat, takže my se budeme těšit a mějte se hezky. Čau.
Tak a s těmito záběry na Máru se už opravdu končíme s tímhle videem. Těšte se na další video, určitě bude další z této trati a z naší režie. Takže se mějte krásně a teď už opravdu ahoj.